Tak slečno, kolik hudebníků má kvarteto? 4. Kolik hudebníků má kvarteto? No, máme 10, 15. 4. Kvarteto. Ježišmarja, řekněte mi kvarteto. 4. 4. Čtyři, asi jo, asi 4. 4? Co pak já vím? Zkuste. Nevím. Nevím. 4, já nevím, 5, já nevím. 8. Jo, tak to je 4. Určitě 4. Nebo 6? A kolik myslíte? No, myslím, že 6. 4. No tak kvarteto to má asi víc jak 4, ne? Kvarteto. Kolik myslíte? No tak dejme tomu 6, no. Já nevím přesně, ale... Slečno, chcete si u diváku šplhnout? Kolik stěn má krychle? 6. No 6, výborně! Jak? Kolik stěn má krychle? Jo, kolik stěn? 3. Určitě 3. Nebo 4. 6. 4. Určitě? 6. 4. Počkejte. 2, 4, no 4. Ježišmarja, 8, nevím. 6. Kolik stěn má krychle? 6. Možná 6. Krychle? No tak tam má 4 stěny, ne? Jo, krychle. Moment, to jsem si splet teda. Krychle, krychle. Moment. 2. 2, 4, 6. Teď nevím přesně, 6. Krychle má 8, počkejte, odhad. Raz, 2, 4, 5, 6. 8, no, třeba.